Zdraví. Zábava. Přátelství. Nepřetržitou bolest. No pain, no gain! Vytrvalost. Překonávání hranic. Ženy. Sílu. Je to tak. Workoutové komunity No Gravity Blansko. Cvičíme s vlastní váhou prvky akrobacie a gymnastiky. Mezi základní prvky patří zhyby, dipy, kliky a dřepy. Snažíme se motivovat lidi ke cvičení venku. Vzájemně si pomáháme, nebereme ohled na pohlaví ani na věk. Začíná!